Ahoj, vítám vás opět na kanále MakePro. Dneska tady pro vás máme další video a než se do něj pustíme, tak bych se všem chtěl mluvit, že jsme teďko měli trošku odmlku. Měli jsme to hodně v naší společnosti MakePro, měli jsme hodně konferencí, natáčení a tak dále, takže nebyl úplně volný čas na to dělat další videa pro YouTube. Ale myslím si, že teďko se to zase zlepší, takže určitě neváhejte dát odběr, abyste nepřišli o žádný z nových videí, který pro vás tvoříme. Trošku jsem doufal, že v tomhle videu už budu představovat nový Prusa INDX. Je červen 2026, za chvilku by měl Prusa začít rozesílat INDX. Podle toho, co jsem slyšel, tak se jim daří a měli by jet podle plánu, takže určitě očekávejte, že ve chvíli, jakmile INDX dostaneme, tak tady budeme mít dvě videa. První video z toho, jaký INDX je, uděláme pro vás pořádný test, rozbalení, jak to funguje, jestli jsou tam nějaké mouchy a tak dále. A potom uděláme druhé video, to bude možná trošku série, kde uděláme kompletní video o představbě klasice Prusa Core One na Prusa Core One s INDX. Měla by nám dorazit varianta s 8 nástroji, takže se na to opravdu těšíme a myslím si, že budeme jedni z prvních, takže určitě neváhejte ten kanál sledovat, pokud vás tato technologie zajímá. A nyní si pojďme říct, co nás čeká v dnešním videu. Dnešní video bude trošku specifické, připravil jsem si pro vás trochu víc novinek, ať už to budou novinky pro tisk jako takový, takže různé dryboxy nebo tady třeba Alpha Print All-in-One Cleaner, no ale potom si řekneme taky nějaké nové softwarové vychytávky, které jsme nyní mohli zkusit. No a pak se společně podíváme na pár novinek v softwaru, ať už je to Easy Print, Color Mixing a další. Jako první, co bych chtěl, je představit vám tady Prusa USS Box. Já jsem si celou dobu myslel, že ten USS Box má něco společného s Amerikou, ale nedává to smysl, protože by tam byly dvě S. Znamená to Universal Storage System. Já tady mám dva kusy, ten už mám rozbalený a na ten druhý se spolu podíváme, ať vidíte, co dostanete, když si ho koupíte. Prusa vyvinul ten box už v minulém roce, dlouho ho představil na různých veletrzích, ale až teď ho začal prodávat a my jsme se dostali ke dvou kouskům, takže jsme to mohli vyzkoušet, otestovat, aby jsme vám mohli říct, jestli je opravdu tak dobrý, jak tvrdí, anebo jestli je to zase jenom dobrý marketingový tah. Tady máme návod, máme zde QR kód, kde si můžete přečíst, jak ten box používat, ten potřebovat nebudeme a nyní si vyndáme box. Ještě než se k tomu boxu dostanu, tak tady bych chtěl ukázat jakou skvělou věc. Vlastně Prusa tady udělal takové značky, které si můžeme takhle z toho odtrhnout. A vlastně bude nám to sloužit k tomu, že zde máme názvy jednotlivých filamentů a můžeme si ty značky z toho krásně sundat a vlastně dovnitř do toho dryboxu potom máme místo, kam můžeme tu značku vložit a tím si označit, co máme vnitř v tom dryboxu, protože není úplně průhledný, takže aby jsme vždycky na první pohled věděli, co v něm máme. Máme tady i vytištěné značky, k tomu se vrátíme později. Nyní box samotný. Vlastně vidíte, že box je uzavřený, nemá k sobě žádnou možnost třeba vysoušeče, takže žádné sušičky. Opravdu je to o tom, že musíte filament vysušit a pak ho do toho dryboxu dát. I přesto, že na kanále MakePro děláme různá videa a recenze na produkty, se kterými denně pracujeme, tak tato videa nejsou naší obživou a děláme je pro radost. Jako MakePro se zabýváme audiovizuální produkcí, a to především natáčením videí, focením, ale i livestreamy. Protože děláme věci, co nás hlavně baví, tak se zabýváme i režií konferencí, jejich ozvučením a svícením, prostě technickým zajištěním eventů. Máme za sebou klienty jako Metrostav, Taste, OK System, Škoda Auto a mnohé další. Pokud byste rádi i vy na některou z těchto oblastí našli spolehlivého partnera, tak koukněte k nám na web a napište nám. Rádi vám pomůžeme i s vaším projektem. Drybox sám o sobě vám filament nevysuší. Já ho otevřu, abyste viděli, co ještě dalšího k tomu dryboxu dostaneme. Když si ho otevřeme, jde to opravdu těžce otvírat, protože je to opravdu hodně utěsněné, takže než se to ochodí, ale myslím si, že pokud to má dobře těsně, tak to takhle bude chodit pořád. Máme zde PTFE trubičku, které si potom něco řekneme. Pak zde máme pytlíček s silikagelem, který můžeme použít pro první použití s dryboxem. Máme zde měřák vlhkosti a teploty.
ten si rovnou rozbalíme. V měřáku máme nainstalovanou i baterii, takže by mělo stačit ho pouze pustit a máme spuštěno. Tento měřič na vlhkost tak má své místo v dryboxu, vlastně tady si ho vložíme do tohoto místa, jenom si dejte pozor, ať to nemáte vzhůru nohama, a když ho tam zasuneme, tak nám v tom boxu krásně vlastně drží vevnitř usazený. Dále zde máme gumový okroužek, k tomu si řekneme něco později, proč ho tam máme, a jdeme se dál na ten drybox. Vlastně vy k tomu dryboxu dostanete silica gel. Já ho teď nebudu rozbalovat. Do toho dryboxu se vyjde zhruba 50 gramů silika gelu a je to proto, když ten filament vysušíte a vlastně vložíte ho tam, tak pořád máte nějakou zbytkovou vlhkost vevnitř v tom boxu a samozřejmě při té manipulaci, tak když ten box zavřete, tak tam nějaká ta vlhkost zůstane a ten silika gel by vám měl posloužit k tomu, aby tu zbytkovou vlhkost vlastně absorboval do sebe. Průša přímo na Printables, tak Dryboxu dali ke stažení takovou tu krabičku na silika gel. Tu si můžete vytisknout, koupit si svůj silika gel. My máme silika gel, který se zbarví, když je vlhký, takže vždycky máte přehled o tom, jestli ten silika gel je už moc vlhký a neplní svoji funkci. No a když si do toho z toho silika gel nasypete, tak si ho potom vložíte sem do toho dryboxu. Vezmete si filament, který tam můžete vložit a vložíte ho tam a vlastně zde v tom dryboxu tak máte takovou gumovou zátku, kterou ten filament se vystrkává ven. Takže když si tam filament vložíte, tak si rovnou filament prostrčíte tou dírkou, abyste ho měli venku. Nyní drybox zavřeme. Můžete si ještě, než ho zavřete, tak si tam vložit, co tam máte. Já tam mám teď 5G a my jsme si tady vytiskli takovéto cedulky s tím, jaký tam máme filament. Myslím si, že to je trošku hezčí než ty papírové, buď můžete použít ty papírové, anebo si můžete vytisknout vlastní. Já si ji tam takhle vložím, ta se vkládá vlastně nahoru nad ten měřák té vlhkosti. No a když tam máme tu cedulku vloženou, tak nyní můžeme ten drybox krásně uzavřít. Chce to trošku síly, ale není to nic hrozného. No a jak jsme si ten filament vystrčili, tak to bylo z důvodu toho, že vlastně my v tom dryboxu tak máme tu zátku a do té zátky ten filament jde takhle krásně vložit. Vlastně špička toho filamentu se vloží do té zátky, v které nám bude držet. Jo? Ten filament z toho nevypadne. No a já teďko můžu tu zátku vzít, takhle ji zastrčit a máme ten filament uzavřený a drží nám v té zátce. Takže ve chvíli, kdy budeme s filamentem tisknout, tak ho takhle otevřeme a krásně nám z toho vyjede ten filament. Tím se eliminuje množství toho otvírání toho samotného dryboxu a vlastně zvlhčení toho filamentu. Co jsem zjistil až v průběhu testování, úplně náhodou, tak vlastně tady je nápis Keep Closed a já jsem pořád nevěděl, proč je ten nápis zrovna v tomhle místě. No a pak jsem zjistil, že vy můžete, abyste neotvírali celý ten box, protože ve chvíli, kdy ho otevřete, tak opravdu vyměníte veškerý vzduch vevnitř za vlhký, tak vy si můžete tady v tom místě ten drybox otevřít a můžete si takhle z něj vysunout ten držák toho silika gelu, vyměnit silika gel, vrátit zpátky, uzavřít a máte jistotu, že touhle s tou operací dojde k minimálnímu minimální výměně toho vzduchu vevnitř a zůstane tam primárně ten suchý vzduch, který byl vysušený tím předchozím silika gelem. Takže opravdu se tady myslelo na každou drobnost. No a další věc, jak jsem tady mluvil o té gumičce, tak Prusa má nyní nový držák filamentu. To je takový ten držák, který si zacvaknete z boku a otočením ho tam zajistíte. Tenhle ten držák tak si můžete sami vytisknout. Tenhle ten držák si můžete vytisknout, Prusa na něj zase má model na printable stránkách Prusy přímo. A tenhle ten držák je skvělý v tom, že tenhle ten box je oproti jiným boxům dělaný s dírou uprostřed. A to znamená, že vy můžete tenhle ten box přímo umístit na tiskárny od Prusy. Jo? Takže vložíte box na tiskárnu, tímto zastrčíte, zajistíte
a můžete tisknout. Prusa má adaptér na Prusa XL, ten máme nainstalovaný za sebou, kde vlastně vyměníte akorát ten držák na té tiskárně za ten předchozí a vytisknete si tento. Případně má adaptér i na MK4S a na další držáky. Takže neváhejte mrknout přímo na ty printables, tam uvidíte všechny ty adaptéry, které k tomu má. A tady ten box vevnitř má ještě drážky, takže vy když to vložíte na tu tiskárnu, na ten spool holder, tak ty drážky tam zajedou do přesně připravených otvorů a ten box potom nemá tendenci na té tiskárně se točit. Je vidět, že když u Prusy něco vyvíjí, tak to vyvíjí spolu s těmi stroji. Jo? Už ty drážky tam byly mnohem dřív, než ten spool holder představili, takže je vidět, že ta fáze té přípravy a toho všeho, co u Prusy dělají, je opravdu dlouhá, proto občas třeba i chvíli trvá, než něco vydají. No a máme tady ještě vytištěné takovéto propojky a ty propojky fungují tak, že vy jste dostali k tomu spool holderu PTFE trubičku, kterou si můžete zkrátit podle libosti. No a tady ta spojka funguje tak, že vy si do toho tu PTFE trubičku vložíte, jde to hodně stuha, ale ona tam potom krásně drží. A když ji tam máte vloženou, tak vy můžete tu PTFE trubičku zastrčit dovnitř do toho gumové průchodky, mít ji tam vloženou a druhou stranu tohohle z toho propoje mít na PTFE trubičce třeba u Core One nebo Prusa XL, protože tam máte na obou těch tiskárnách, vám kouká ten kousek té trubičky, no a vy pak vezmete jenom vlastně drybox, na kterém máte tuhle trubičku a takhle to krásně spojíte dohromady a vlastně celou dobu, co ten filament vede z toho dryboxu do té tiskárny, tak celou dobu vede v uzavřeném prostoru a nevlhne. Je to důležité u takových těch filamentů, který hodně vlhnou, jako je třeba nylon a podobně, které jsou schopné navlhnout i v průběhu tisku. Takže zase další skvělá vychytávka. No a aby nám ten filament nezajížděl dovnitř do toho dryboxu, tak si ještě můžete vytisknout takový malý klip, který si nacvaknete na tu PTFE trubičku a to vám zajistí to, že když ta tiskárna vlastně táhne ten filament, tak ta PTFE trubička nezajíždí dovnitř, zasekne se tady o tu gumovou část a drží vzdálenost. Protože ve chvíli, kdy jste tam neměli tu zarážku, tak jak bude ta tiskárna se snažit táhnout ten filament, tak vám postupně celá ta PTFE trubička zajede nebo bude mít tendenci zajet dovnitř. No a teď si pojďme říct, jaký máme dojem z tohoto vlastně dryboxu, protože my ho tady nějakou dobu už testujeme, máme ještě další, které máme uskladněné s filamenty. Co bych chtěl vyzdvihnout je opravdu to, že filament v tom boxu vydrží hrozně dlouho suchý. Vlastně vy, jak tady máte ten měřák té vlhkosti, dejte si pozor na to, tyhle vlhkoměry umí nejnižší hodnotu 10%, takže si nemyslete, že když tam něco vložíte a máte tam pořád 10%, že to nejde níž, je to proto, že to míň neumí zobrazit, ale v reálu, když si vezmete nějaký jiný vlhkoměr, který umí i nižší hodnotu, tak zjistíte, že tam jsou třeba 4-5%, jo? Když tam máte opravdu nový silikaga. No ale co chci říct, že Prusa k výrobě použil polypropylen, který má opravdu nízkou propustnost vlhkosti a opravdu se to projevilo na tom, že když dám spůlku do tohoto dryboxu, nebo například, když ho dám do dryboxu od Polymakeru, který je taky skvělý, tak tady ta vlhkost vydrží třeba o 14 dní déle na té úplně nejnižší hodnotě. Tady, i když je to perfektně uzavřené, tak prostě ten drybox za prvý, tam je mnohem větší objem vzduchu. Uvědomte si, že ten průšův je udělaný tak, že tam máme minimální prostor okolo toho filamentu, máme uprostřed díru, takže minimalizovali množství vzduchu. A tady je toho vzduchu mnohem víc a není tak dobře utěsněný. Takže za mě ideální varianta v tomhle boxu se sušičkou to vysušit a potom používat tady ty dryboxy od Prusy, protože se to opravdu vyplatí, ten filament v nich vydrží mnohem déle vysušený. Další super věc je, když to pak skladujete třeba ve skříni, že ty dryboxy jsou takhle na sebe stahovatelné. Jo? Takže zabírají minimálně místa a krásně se v nich ty filamenty skladují. Zároveň potom tady hezky vidíte, že který filament máte vevnitř v kterém dryboxu. Co se týká nevýhody toho dryboxu, tak jediné, co mi
trošku vadilo, tak je cena. Ten Drybox je trošku dražší, ale zase máme výměnou za to opravdu kvalitní Drybox, který udrží filament dlouho suchý. No a Prusa slibuje velkou kompatibilitu napříč filamenty. Pokud používáte kilové spůlky, tak opravdu většina výrobců se vám do toho vejde. Ale co jsem zjistil, tak je trošičku problém s papírovými spůlkami. My rádi tiskneme z Alzamentu, protože jsou to levné filamenty a myslím si, že jsou velice kvalitní. I když občas třeba barva úplně nesedí a tak na nějaké prototypování a tak dále je to skvělý filament. No ale když jsme dali filament od Alzy, ať už PETG nebo třeba TPU do tohohle Dryboxu, tak jsme zjistili, že je trošku problém s tou papírovou spůlkou. Jak je ta spůlka papírová, tak tady je sice nanesená vlastně jakoby taková kluská hrana na venku, ale ne na vnitřku. No a jak je to papírové, tak to úplně neklouže vevnitř v tom Dryboxu. Takže doporučuji, pokud používáte papírové spůlky, tak si vytisknout třeba z ASI, která hodně klouže, je to filament s nízkým třením, tak z ASI takovýhle kroužek, vložíte si to na ten filament, můžete ty kroužky pak zase sundat a použít jinde a na tom to krásně potom po sobě klouže. Takže to je taková malá nevýhoda tohoto Dryboxu vlastně s těmi papírovými spůlkami. Prusa taky tvrdí, že to není kompatibilní s MMU3. My jsme to s MMU3 používali a to tím způsobem, že jsme si Dryboxy položili k tomu MMUčku, vytáhli si z něj ten filament a do toho, bez toho stojánku na ten filament, jsme to zavedli do té trubičky a tu trubičku my jsme si vložili sem do toho. Takže úplně ta kompatibilita asi není 100%. Prusa se možná trošičku brání tomu, aby se na něj lidi nesnesli, že jim to třeba nefunguje, ale když to vyzkoušíte, tak si myslím, že s tím nebudete mít problém. Dalším zajímavým produktem, který bychom vám chtěli ukázat, je tady TPU od Syriatechu. Já ho mám v Dryboxu, zrovna v tom, který jsem vám ukazoval, tak si ho z něj vyndáme, ať víte, o jaký se jedná filament. Tady v tom mám i silikagel, takže krásně nám to drží vlhkost, teď to bude muset zase vysušit, ale co bychom pro video neudělali. Tohle to není jen tak leda jaký TPU filament. Je to TPU s příměsí skla. Je to TPU Glass Fiber, vlastně oni nemají přímo na té spůlce určené, jak je vlastně tvrdý to TPU, ale na webu Syriatechu zjistíte, že to TPUčko hodnotí zhruba kolem 64D, jo? Ne na stupnici A, ale kolem 64D. Takže je to opravdu tvrdý filament, ale má mnoho skvělých vlastností. Možná si říkáte, vlastně k čemu dává smysl mít TPU plněné sklem. Má to mnoho svých uplatnění. Není to klasické TPU, takže od toho nečekejte, že z toho uděláte nějaké klasické gumové věci, ale je to takové TPU, které je hodně úzce zaměřené na různé použití. Ať už je to třeba na pohlcení energie, protože můžete si z toho udělat třeba opravdu pevný rám pro dron, protože ten filament není úplně měkký, opravdu, když si z něj třeba vytisknete z větší výplní nějakou věc, tak vidíte, že ta benčí není úplně gumová, ale zároveň tím, že tam je to TPU, tak to pohlcuje nárazy. Takže třeba nějaký rám pro dron, který nemusí být úplně tvrdý, tak může posloužit jako krásný absorber nárazu, pokud s nějakým FPčkem narazíme. Další věcí, která nás napadla a na kterou jsme to krásně využili, je to, že sklo v TPUčku je lehce abrazivní a tudíž má velký odpor a velké tření. No a my jsme si potřebovali na kameru, na držák displeje, který je přidělaný k železné trubce, tak jsme si potřebovali vytisknout takovouhle vložku. Ta vložka je klasicky z tvrdého plastu. No a vy, když utáhnete tu klemu, tak vám to pořád má tendenci se ten plast na tom železe vlastně protáčet. No my jsme si vymodelovali úplně totožnou vložku a tu vložku jsme vytiskli právě tady z TPU Glass Fiber. Tiskli jsme to z PETG a tak dále, aby jsme třeba využili měkčí plasty a to nikdy nebylo ono. No ale ten filament nám přesně splnil to, co jsme chtěli. Je to z TPUčka, které není zas tak měkké, takže když utáhnete ten držák toho displeje na té trubce, tak pořád tam máte vlastně tu pružnost, do které se zakousnete tím utažením, ale zároveň, jak je v tom to sklo, tak vám to vytvoří
udrží tu hrubost proti té ocelové trubce a tohle to krásně drží a neprotáčí se nám. Takže tohle je třeba další z možností, jak ten filament využít. Když máte filament perfektně vysušený, a to je opravdu věc, kterou je potřeba dodržet, protože ten filament se tiskne opravdu blbě, když je vlhký, takže opravdu sušit a mít ho v dryboxu, tak když ho máte skvěle vysušený, tak díky tomu, že tam je příměs toho skla, tak se to tiskne mnohem jednodušeji než klasické TPUčko. Pokud byste měli zájem, tak máme vyzkoušené profily pro ten filament do Prusa Sliceru, tak nám určitě napište do komentáře a my se s vámi o ně rádi podělíme. No a když jsem tady u modelování této součástky tohoto dílu, tak určitě, pokud jste ještě nezaznamenali, tak máme nový kurz Fusion pro 3D tisk. V tomhle kurzu se vám snažíme vysvětlit, jak funguje modelování ve Fusionu a to s aplikací na 3D tisk. Takže pokud by vás to zajímalo, chtěli byste se naučit modelovat, určitě mrkněte zde do odkazu a tam můžete začít. Pokud bych měl vyjmenovat nevýhody tohoto filamentu, tak určitě je to, že vám to může pěkně opotřebit věci v tiskárně, ať už jsou to v Nextruderu ty podávací kolečka nebo PTF trubičky a určitě je potřeba to tisknout s tvrzenou tryskou. Ale to sklo je opravdu hodně abrezivní a to v jakémkoliv filamentu, takže to je trošku nevýhoda. No a samozřejmě nevýhodou tohoto filamentu je trošku vyšší cena, ale to většinou u filamentů TPU a ještě takhle s příměsí, tak na to jsme zvyklí. Takže to jsou takové nevýhody, který tento filament má, no a taky samozřejmě to, že je opravdu náchylný na vlhkost a je potřeba ho mít vysušený, pokud s ním chceme bezproblémově tisknout. Myslím si, že dobré vlastnosti jsem vyjmenoval, ale jinak všeobecně ten filament je prostě TPU, tak jak jste zvyklí, má odolnost proti chemikálím, drží hodně pohromadě vrstvy, je to opravdu filament, z kterého když něco vytisknete, tak takovouhle věc blbě zlomíte a blbě zničíte. Samozřejmě tou příměsí toho skla, tak ten filament začne být v těch vrstvách trošku křehčí, ale není to tak strašné. Já si ten filament zase zavřu, i když teďko stejně budu muset asi ten filament vysušit, takže ale ať to nemusíme sušit tak dlouho. Máme zde předposlední vychytávku pro 3D tisk, kterou bychom chtěli doporučit, a to je tady Alpha Print All-in-One Cleaner. My už jsme ten cleaner zmínili v jednom z videí, ale chtěli jsme ho trošičku víc dopodrobna rozebrat i v nějakém samostatném videu a právě jsme si říkali, že tohle video je takové ideální pro zhodnocení tohoto čističe. Říkáte si, stačí mi obyčejná IPA, která je levná, s kterou se tiskárna dobře čistí, ale není to úplně tak. Já jsem si to taky myslel, pak jsem někde na internetu objevil ten cleaner a říkal jsem si, že ho musím vyzkoušet. No a potom, co jsme si ten cleaner koupili, tak jsme zjistili, že ten cleaner je opravdu trošičku jiný než samotná IPA. Jak sami víte, tak když máte mastnou podložku, tak když ji vyčistíte IPou, tak ta strašně rychle vyprchává a zanechává nám tam tu masnotu. Ta IPA je na takové ty hrubé nečistoty úplně ideální, ale když tam máte hodně masnoty, tak pak ty tiskové pláty jednou za čas musíte vzít a opravdu je vyčistit jarovou vodou. Možná, pokud jste to nikdo z vás nevyzkoušeli, tak zkuste někdy plát, který čistíte pořád dokola IPou a tak po nějaké delší době ho vzít, vyčistit ho jarovou vodou, pořádně ho vysušit a pak na něj tisknout a zjistíte, že ten samotný tisk po opláchnutí a vyčištění tou jarovou vodou je úplně jiná liga. Najednou ty výtisky na tom perfektně drží a vy zjistíte, že ta IPA je na opravdu jenom ty hrubé nečistoty. No a co splňuje ten čistič je to, že on za prvý tak strašně nevysychá, za druhý má pěnový efekt, takže se nám tam vytvoří taková hezká pěna, s kterou se to krásně čistí, ale hlavně on je opravdu perfektní na to odstraňování těch masnot. Je to vlastně taková IPA s bonusem navíc, že nám čistí ty masnoty. My když jsme ten produkt vyzkoušeli poprvé, tak jsme zjistili, že opravdu, když ho na to nanesete, vyčistíte plát, tak to můžete dělat třeba 100krát za sebou a není potřeba jednou za čas chodit a čistit ho tou jarovou vodou. A opravdu máme vyzkušené, že pokud neuděláme úplně něco špatně s tím plátem, tak díky používání tohoto čističe nemusíte už nikdy tu jarovou vodu použít. Za mě bych rád poukázal na to, že Alpha Print je český výrobce a má na svých stránkách kompatibilitu s různými tiskovými pláty, ale ne úplně se všemi. No a když jsme ten produkt zakoupili, tak jsme se právě s Alpha Printem spojili, protože jsme si v té době také pořídili tady nový tiskový plát od BQ.
CryoGrip. No a přímo na tomto tiskovém plátu je zakázané používat IPU. No, z Alphaprintu říkali, že nemají ten tiskový plát vyzkoušený, ale že si myslí, jelikož to zkoušeli s velikou sadou různých tiskových plátů, takže by to neměl být problém, ale nežli to budeme opravdu často používat, ať si to vyzkoušíme někde v rohu plátu, kde nám nebude tolik vadit, pokud se plát poškodí, a zkusíme to víckrát za sebou, aby jsme věděli, jestli i po vícero použitích ten plát nedegraduje. No a my jsme to tady vyzkoušeli a zjistili jsme, že opravdu i na tento plát, na kterým je zakázáno používat IPU, tak ten čistič s ním absolutně nedělá nic špatného. Jako nevýhodu tohoto čističe bych viděl asi cenu. Ta cena je zase trošku vyšší, jak říkám, IPU pořídíte za zlomek ceny, no ale na druhou stranu, pokud nechcete mít zkažené tisky, které třeba se vám odlepí, když nebudete mít pořádně vyčištěnou podložku, no tak pak se asi vyplatí zainvestovat do nějakého čističe, protože nakonec ušetříte třeba na filamentu, který může být mnohonásobně dražší, protože můžete tisknout něco z hodně velkého množství filamentu anebo z nějakého drahého filamentu. Takže určitě doporučuji vyzkoušet, protože myslím si, že jednou ten čistič vyzkoušíte a už nebudete chtít čistit tiskárnu ničím jiným. A poslední zajímavostí je, že ten čistič úplně skvěle čistí různé 3D laky a podobné věci, které se používají na to, aby nám k podložce držely věci nebo jako separační vrstva. Takže i na tyhle věci, jako je třeba 3D lak, to opravdu funguje skvěle. A poslední věcí, kterou zde máme, je tady tiskový plát od BIQ. Abych byl zcela upřímný, tak ten tiskový plát mě zaujal hlavně barvou, tou oranžovou. Ano, občas člověk se nechá nachytat marketingem a hezky barevným provedením, protože ten plát, když vložíte na tiskárnu od Prushi, tak to je opravdu neskutečný. Tak sobě tak hezky sedí, že jsme ho prostě museli vyzkoušet. No a když jsem začal číst recenze lidí, které si tento plát chválili, tak jsme měli jasno, že ho musíme vyzkoušet a pořídili jsme ho na Prusa Core One, pořídili jsme ho na Prusa XL a mohli jsme začít testovat. Rád bych tady předestřel, že nemáme jiné tiskové pláty než od Prushi a tady od BIQ. Máme ještě kromě CryoGripu máme jejich druhý Glacier, takový modrý. A takže nemáme úplně srovnání s jinými pláty, protože vlastně ty pláty od Prushi nám přišly vždycky perfektní. No ale po vyzkoušení tohoto plátu, když vám dorazí, tak ten plát je opravdu takový, já bych řekl gumový. Když si na něj šáhnete, tak máte pocit, že je z gumy. Jo? Ten povrch je takový, jak kdyby měkký, on měkký není, ale je prostě takový pogumovaný. Tak jsem hned jak jsem ho dostal, tak jsem si říkal, tyjo, to opravdu bude fungovat. No a je to pravda. Když na ten plát cokoliv tisknete, tak musím říct, že ze všech těch plátů, co zde máme, tak na něm ty věci drží nejlépe. Samozřejmě není vhodný pro TPU, protože když na to vytisknete TPU, tak už ho z toho nikdy nesundáte. To k tomu se přilepí úplně takovým způsobem, že byste ten plát zničili, takže určitě netisknout na něj s TPUčkem. Ale co se týká ostatních materiálů, PLA, 5G, ASA a tak podobně, tak ty na tom drží úplně perfektně. Nemůžu říct, že by to bylo rozdíl oproti třeba průšovému PP plátu anebo saténovému plátu, že by to byl rozdíl o 100%, ale malinký rozdíl tam je a když máte opravdu něco, co prostě nedrží, protože třeba to není úplně vhodné pro tisk, tak ten plát vám plnokrát pomůže. Zároveň bych chtěl upozornit, že i ten plát je potřeba opravdu odmašťovat. Já teď, jak na něj šahám, tak hnedka po skončení videu se můžu vrhnout do toho ho pořádně vyčistit, ale když budete dbát na pořádné odmaštění, tak opravdu využijete toho, jak přilnavý je. Zároveň získáte možnost snížení tiskové teploty. My teda tiskneme pořád při stejné teplotě, ale pokud byste chtěli šetřit za energie, tak určitě díky tomuto plátu můžete tisknout i trošičku chladnější podložku, protože ty věci na tom opravdu drží. Drží na tom tolik, že občas i po výtisku tak z toho třeba PLAčko nejde pořádně sundat. Jo? Takže na ASu, na PLAčko občas přemýšlíme i nad tím, jestli tam třeba dát nějakou separační vrstvu. Zatím jsme vždycky všechno vytiskli bez ní a šlo to sundat, ale může se vám stát, že to k tomu přilne až moc a pak to nepůjde sundat. Takže na to bych chtěl jen upozornit, že občas to může být i na škodu. A nyní, jak jsem sliboval na začátku videa, se pojďme mrknout na nový color mixing od Prushi. Vlastně není to
nová technologie, není to něco, co by přímo u Prushi vymysleli. Je tady hodně různých variací, vlastně jak ten color mixing funguje u jiných slicerů, ale protože tady kolem toho bylo hodně poprasku, tak i Prusa chtěl tu věc implementovat k sobě do Prusa sliceru. No a samozřejmě tak, jak je to vždycky u Prushi, tak ten tomu dal maximální péči, dlouho to vyvíjeli, hodně si s tím dali na tom záležet a vlastně dneska přichází s color mixingem, jedni vlastně jakoby, nechci říct posledních, ale vlastně těch variací už je mnoho, ať už v Bambu Studiu a nebo v Orca Sliceru, takže sice Prusa přišel o něco později, ale zároveň si myslím, že ten jeho color mixing je zase o trošku na jiné úrovni než ty ostatní. No ale jestli tu technologii úplně neznáte, tak si pojďme trošku říct, o čem to je. Vlastně color mixing je o tom, že ti, co implementovali do slicerů tu funkci, tak pracují s podobnou věcí jako klasická tiskárna, která tiskne na papír. Vlastně tam máme barvy C, M, Y a K, to je jako cmik, to jsou 4 základní barvy, které používají tiskárny a vlastně jednotlivé barvy vznikají tím, že mícháme ty jednotlivé kanály. No a vlastně ty kanály, ty barvy, tak vlastně ta tiskárna, jak tiskne ty miniaturní tečky, které my nedokážeme rozlišit, tak mícháním těch jednotlivých barev přes sebe vzniká vlastně ta finální barva. No a něco podobného vlastně vzniklo v sliceru. Tiskárna, akorát 3D tiskárna, tak využívá toho, že na sebe dává teniolinkaté vrstvy různých barev a vy, když na ten objekt koukáte z určité vzdálenosti, tak to oko nedokáže rozlišit ty tenké vrstvy a vlastně ty barvy se mu splývají a vzniká právě ten odstín té barvy, kterou chceme. Prusa slibuje, že při standardních výškách vrstvy dokážeme udělat až 24 odstínů, pokud použijeme cmik variantu, a když budou ty vrstvy trošku nižší, tak zde máme až 39 různých odstínů z 5 barev. Já mám otevřený Prusa Slicer ve verzi 2.9.6, je to beta 1 a tady bych chtěl upozornit na jednu věc, ačkoliv byste si řekli, že ten color mixing bude nejlépe fungovat přímo v Prusa Sliceru, tak tomu tak úplně není. Já si trošku myslím, že Prusa čeká na vydání Prusa Slicer 3.0 a tak úplně nedali úplně veškerou péči tomu klasickému starému sliceru, protože potom, až si otevřeme EasyPrint, do kterého to také právě implementovali, tak uvidíte, že ten je mnohem propracovanější a nabízí mnohem víc možností. Já jsem si tady otevřel předpřipravený projekt od Prusy. Je to takový ten chameleon, který teďko hodně využívají i pro prezentaci INDX. A vlastně v tomto projektu vidíte, že už to máme předmalované. Je to věc, kterou si můžete stáhnout klasicky na Printables. Prusa ji tam nabízí volně ke stažení. A já vám tady ukážu, jak ten color mixing funguje. Vlastně do tiskárny vložíte vícero barev a podle toho, které barvy tam vložíte, tak ty vložíte sem do Prusa Sliceru a když si tady pak otevřete Virtual Extruders Color Mixing, tak se vám otevře vlastně taková tabulka, která vám dává nebo ukazuje, jaké možnosti z těchto filamentů máte. Vlastně ten blending může vznikat na základě spojení 2 barev nebo 3 barev. Když se podíváte, tak já tady mám, že mám v Excelku modrou, červenou, žlutou, bílou a černou a na základě těchto z těch barev, tak tady mám možnosti z 2 barev a z 3 barev. A já si vlastně můžu kliknutím na nějaké ty kombinace vytvořit takzvaný Virtual Extruder, který mi vlastně vytvoří tu barvu. A jak vidíte, když jsem si to přidal, tak tady mám, že bude 75% žluté a 25% černé. Jak když tady tyhle jednotlivé barvy vyrobím, ty virtuální extrudery, tak tady je neuvidím mezi těma extruderama, ale když si na to kliknu, dám si oka, kliknu si na ten model a otevřu si tady barevné vlastně to malování, tak potom tady už mám vidět ty virtuální extrudery. Jo? Takže vlastně to funguje tak, že vy si nejdřív musíte navolit, které barvy máte, takže tady si volíte barvy, teď jsem to zavřel, tady si volíte barvy, které máte nahrané do tiskárny, tiskárna vám na základě toho vypočte, které barevné kombinace jste schopni vytvořit, ty si musíte vložit sem do virtuálního extruderu a pak s tím můžete začít pracovat a začít s tím barvit. No a když máte takhle navolené ty jednotlivé barvy, tak pak můžete začít hezky malovat a budou vám vznikat ty jednotlivé odstíny. Já když se teďko na sliceu, chvilku to potrvá, protože to je komplikovaná operace, tak
Model se nám nasliceoval, teď když si ho zvětšíme, tak uvidíme, že vlastně tady ty jednotlivé barvy vznikají na základě spojení těch našich barev. Takže vidíte, my tady máme červenou a černou a tyhle dvě barvy, vlastně máme 3 vrstvy červené, to je těch 75% a 1 vrstva černé. Jak kdybych se teď vrátil zpátky do toho náhledu a odklikneme si ten model, tak vidíme, že v tom místě, když si to budeme překlikávat, tak tady máme tmavě rudou. Jo? A ta tmavě červená nebo rudá nám právě vzniká tady tou kombinací té černé a červené. Když bych si otevřel ten Virtual Extruder, tak uvidím, že tady přesně vidím, ta rudá barva je 75% červené a 25% černé. Jo, takže vlastně takhle nám vznikají ty jednotlivé barvy a potom, když ten daný model dáme tisknout, tak by se nám vytisknul a my bychom krásně viděli různobarevnou vlastně toho chameleona. Teď si uvědomte, že my vlastně na tom modelu, když se podíváme, tak vidíme zhruba 1, 2, 3, 4, 5, 6, asi 7 nebo 8 barev a přitom máme těch 5 extruderů. Jo, takže tohle nám odemyká možnosti obrovské škály barevného tisku. No a u Prushi právě při představení color mixingu uvedli i to, že připravují speciální paletu filamentů, které budou cmik a bude tam ještě přidáno 2V jako bílá, white. A budou to speciálně odladěné barvy, protože, jak víte, v průšamentu si opravdu dají záležet na to, aby každá ta várka těch filamentů měla pořád stejný odstín. No a tyhle ty barvy společně budou krásně tvořit jednotlivé odstíny, tak jako klasická tiskárna. Zatím je ještě Prusa nevydal, takže si musíme počkat. No ale až tyhle ty barvy vyjdou, tak vlastně kombinací těch 5 barev by nám mělo vznikat velké množství různých kombinací a vlastně otevře nám to hodně možností. Zatím můžeme teda používat barvy, nebo filamenty, které si můžeme koupit, nemusíme se upnout přímo na průšament, můžeme si koupit Polymaker, Bambulab, cokoliv, ale musíme se tam volit ty jednotlivé barvy. No ale teďko, abych vám vysvětlil, v čem si myslím, že právě ten EasyPrint je lepší, tak se pojďme do něj podívat. Já se zde překliknu na EasyPrint a ukážu vám, v čem si myslím, že ta implementace v EasyPrintu je lepší, proč ho možná pro tu věc používat spíš než Prusa Slicer. A myslím si, že tohle, co vidíme tady, tak do budoucna uvidíme v klasickém Prusa Sliceru, až vyjde 3.0. Máme zde EasyPrint a tady vám vysvětlím, proč si myslím, že to používat nyní je lepší v EasyPrintu než v Prusa Sliceru a myslím si, že do budoucna, nežli vyjde Prusa Slicer 3.0, tak to podle mě bude ta lepší varianta, protože tady to míchání těch barev mi dává, nebo ne větší smysl, ale uvidíte, že to má mnohem větší možnosti toho, jak si ty jednotlivé barvy zvolit. Já tady mám teď zvolenou Prusa XL, a když si zde kliknu, tak si můžu dát upravit cívky. Já mám ve své tiskárně teďko naloadovaný tyhle cívky. Tady si přidám ještě 4, kterou mám Mango Yellow. A vlastně já si tady vybírám přímo průšamentí barvy. Jo? Když bych se podíval, tak tady mám v obrovské množství vlastně těch barev průšamentů, ale tady vidíte, že tady mám třeba barvy od Fiberlogy a dalších různých výrobců. Takže Prusa se úplně nezaseknul jenom na svých filamentech, ale vložili zde i cizí barvy. No a v čem je to výhodnější oproti Prusa Sliceru? Protože v Prusa Sliceru, když si otevřu ten daný filament, tak vlastně já vám to ukážu, tak vlastně musím tu barvu nějakým způsobem zvolit ručně. Jo, nemám tady tu možnost si zvolit tu barvu podle toho, co jsem si koupil. Takže teď, když se podíváme zde, tak já si uložím ty cívky, dám si zde materiál a dám přidat cívky z tiskárny. Tím se mi tyto cívky načtou, mám tady ještě oranžovou, tam mi tam zůstala, taky smažem, protože tu nemáme načtenou. A vlastně mám zde načtené přímo ty
cívky, které máme v tiskárně a hnedka tady dole vidím, jaké barvy z těch daných barev vzniknou. Ale tady je to mnohem přesnější než v tom Prusa Sliceru, protože tady je ta barva, Prusa ví, jak ta barva vypadá a vlastně my, abych to vysvětlil, nejsme schopni v tom Prusa Sliceru úplně přesně trefit tu zelenou a na základě toho Prusa Slicer počítá ty barvy. Jo? Takže vlastně v tom Sliceru, když tam dám trošičku jiný odstín zelený, tak potom ta barva úplně nebude vycházet tak, jak bychom si mysleli podle toho Sliceru. No a já si zase můžu, když je tam mám přidané, tak si sem přidáme nějaký model, nevím, můžeme úplně cokoliv, dáme si tam třeba menší, takovou klasiku, vložíme si ji na ten tiskový plát, necháme si původní model a nyní, když si dáme, teď se nám tam vložila barva tý benčí, podle mě, nevložila, dobrý, ona se tam zvolila jako Prusa Orange, takže paráda. A teď, když si dám barvení, tak vidím, že mám rovnou tu možnost barvit v těch barvách, které vznikají kombinacemi těch 5, co mám vložené. Takže tady mám 1, 2, 3, 4, 5, to jsem úplně nepochopil, proč je to takhle z hora dolů a není to po řádkách, ale to nevadí. A já si můžu rovnou tady v té paletě zvolit třeba takovouhle barvu, takhle si tam něco nabarvit, můžu si zvolit, že já nevím, komín uděláme žlutě. A nyní, když bych si dal náhled, tak uvidíme, že zase, tak jako v tom Prusa Sliceru, tak nám to vlastně stejně jako v tom Prusa Sliceru udělalo ty barevné kombinace, z kterých nám vznikne vlastně ta barva, kterou jsme si vybrali. Jo? Takže tady vidíte, že ta implementace v tom EasyPrintu je za mě v tuhle chvíli mnohem lepší, nežli v Prusa Sliceru. Právě díky tomu, že tady můžeme vybírat ty přesné barvy a můžeme na základě toho mít větší představu o tom, jaká bude ta výsledná barva. Jak vidíte, jak jsem použil ty 2 barvy, tak se mi tady vložili do toho přehledu materiálu, aby jsme s nima mohli pracovat. No a když tohle teďko poslal do tiskárny, tak tady vidím, že budou použity barvy oranžová, černá a žlutá. Že vlastně ty barvy, které jsem zvolil, tak jsou všechny vyrobené právě z těchto jednotlivých barev. Tady ještě se na chvilku zastavím toho color mixingu. Tady Prusa hodně využívá toho, že do budoucna vyjde velmi brzy INDX. My máme INDX objednáno a měli bychom být mezi těmi prvními, protože jsme ho objednali opravdu v prvních minutách. A myslím si, že tady Prusa hodně využívá toho, že právě ten INDX bude mít, protože když budete mít načtených třeba 8 barev, tak těch kombinací bude opravdu v obrovském množství. Když už jsem v tom EasyPrintu, tak bych tady chtěl upozornit na to, že v minulosti jsme v naší sérii o Prusa Sliceru, v Prusa Slicer Academy, měli jeden díl právě tady o EasyPrintu. Od té doby tam přibylo pár drobných vylepšení, mezi nimi například to, že můžeme přidat i tiskárny cizích výrobců, takže jak vidíte zase Prusa se nezabývá jenom svými vlastními tiskárnami, ale chce komunitě přinést nějaký software, který můžou použít i vlastně uživatelé jiných tiskáren. No a jinak tady je mnoho drobných úprav, ale pokud byste se chtěli o EasyPrintu, jak funguje, co v něm můžete dělat, dozvědět víc, tak určitě mrkněte tady na to video, které je v naší Prusa Slicer Academy a dozvíte se víc. Další vylepšení je, že můžeme přidávat modely přímo z printables, a to modely STL anebo 3MF, takže to je další vylepšení, které v době, kdy jsme dělali tu recenzi na EasyPrint, ještě nebylo. No a máme zde navíc ještě členitý povrch. Jo. Vlastně celý EasyPrint běží v pozadí na klasickém Prusa Sliceru, takže ty výpočty probíhají stejně jako ve Sliceru, akorát my to tady máme přes Prusův cloud. Tady jenom zase upozorňuji, není to úplně u vás na počítači, je to na cloudovém řešení od Prusy, takže pokud jste firma, která by neměla ty data
dostat ven, tak i když Prusa slibuje, že ten cloud je absolutně bezpečný, tak si na tohle z toho musíte dát stejně pozor. Co mi pořád ještě v EasyPrintu chybí, ale zase si musíme uvědomit, že to je náhrada za slicer a je to pro uživatele, kteří chtějí třeba na telefonu otevřít soubor, dát tisknout, tak chybí mi tady trošičku ještě pořád detailnější nastavení jednotlivých věcí. Máme tady nějaký základ, můžeme tady měnit hustotu a tak dále, ale není to tak detailní a tak podrobné jako v klasickém sliceru. Poslední věcí, kterou bych rád zmínil, tak je Prusa Connect pro farmy. Když se podíváte vlastně do subscriptionu, tak Prusa teďko nabízí nějaký základ předplatný. Máme buď free verzi, Prusa pořád nechává Prusa Connect zadarmo, a v které máme 1 GB, máme tady nějaké základní možnosti, no ale pak už nám nabízí také Basic, Premium a Enterprise. A vlastně právě už od toho basic varianty, tak máme možnost využívat právě ten Prusa Connect Farm. Ten farm je zatím v beta verzi a je opravdu určený pro uživatele tiskových farem, takže úplně to nebude pro každého, kdo tento kanál sleduje, ale ten systém je opravdu robustní. Já jsem si ho procházel, máte tady možnost zadávat jednotlivé objednávky od klientů, dávat si sem, kolik potřebujete kusů, ono vám to počítá, kolik na to spotřebujete materiálu a tak dále a tak dále. Jo, ten systém je opravdu promakaný, takže si myslím, že stojí za to, pokud máte tiskovou farmu a využíváte tiskárny občas k nějakému biznisu, tak to vyzkoušet. Určitě si to zkuste předplatit, myslím si, že to za to stojí a já se určitě v nějakým z příštích dílů, myslím si, že to nebude za moc dlouho, ale až to úplně oskoušíme do detailu, tak se k tomu vrátím a projdeme společně ten Prusa Connect Farm opravdu do hloubky, aby jsme si postupně vysvětlili, co všechno je zde za možnosti s tiskárnami dělat, jak s tím můžeme pracovat, co si zde můžeme naplánovat a tak dále. Takže určitě každého z vás, kterého Prusa Connect Farm zajímá, tak neváhejte si předplatit Prusa Connect, není to opravdu velká částka a můžete právě tady Prusa Farm vyzkoušet. To je ode mě dneska asi úplně všechno. Už tak bylo to video dost dlouhý a já doufám, že se vám líbilo. Pokud máte jakýkoliv dotaz, ať už k produktům, které jsme zde dneska měli, a nebo k těm softwarovým novinkám, určitě neváhejte napsat komentář. Taky budeme moc rádi, když nám napíšete, pokud už některý z těchto produktů používáte, jestli i vám se líbil, případně klidně doplňte něco, co by mohlo zajímat i ostatní naše odběratele. No a pokud nemáte odběru našeho videa, tak prosím dejte nám odběr, protože my teď budeme vydávat nová videa, za chvilku přijdeme s videem o INDX. Chtěli bychom do budoucna pořádně rozebrat tady alzamenty, protože ty jsou teďko opravdu hodně vidět, takže bychom chtěli vyzkoušet všechny druhy alzamentů a říct vám, které jsou dobré a kterým se naopak třeba vyvarovat. No a právě díky tomu, když budete mít ten odběr, anebo třeba i zvoneček, tak o žádné z těchto videí nepřijde. No a pokud byste chtěli podpořit tvorbu našich videí, tak se staňte členem našeho kanálu. Určitě nám tím pomůžete do budoucna vydávat další a další videa o 3D tisku. Já vám moc krát děkuji za pozornost a budu se na vás těšit u dalšího videa.